číslo 7 Petr Bohačík, číslo 10 Michal Černecký, číslo 11 Jiří Šouma, číslo 12 Zbyněk Pospíšil, číslo 14 Travis Nelson, číslo 15 Corey Gunther, číslo 20 Level Sanders, číslo 55 Josef Tínovský, trenér Pardubice je Dušan Bohunický. A nyní do vás PKO. Číslo 6, Mitchell Rose. Číslo 7, Roman Bach. Číslo 8, Pavel Levá. Číslo 10, Martin Levá. Číslo 11, Adrián Melsky. Číslo 12, Karel Austru. Číslo 13, Tomáš Rušlaje. Číslo 14, Michael Ringo. A bude to v televizi zápas, takže určitě přijďte.
No, ale nic nebude bavit zápas dnešního. Pojďte dneska fandit, pojďte udělat správnou atmosféru, naše hráči potřebují. Čím víc fandíme, tím více to naše hráčů jde. Takže se rozhodně nestejte a podporujte naše hráče. Pojďme do toho. Thank you.
svojí první osobní chybici vypustil domácí hráč číslo 8, Pavel Novák. Thank you.
Thank you.
Thank you.
absolutně věc je dobrůžka hráč 8, Petr Kovačík s číslem 7. Thank you.
tak a pojďme na dále pokračovat v podporování našeho týmu. Atmosféra je tady naprosto výborná, nesmíme jí ani o trošičku polemit, protože naše hráči vaše paní velice vnímají a jak jsem už řekl na začátku, čím víc paní bebe, tím lépe se hraje naše hráčů. Takže pojďme na toho! Thank you.
32, 23. Thank you.
čísle 69, 33, 88, 2. Druhý lístek je také modré barvy a má číslo 69, 33, 84, 6. Ještě jednou modrý lístek s číslem 69, 33, 84, 6. A pak je druhý také dětský lístek, ten má žlutou barvu a je na něj číslo 69, 29, 76, 2. Pokud jste číslo, které stejné, jako jste četl, tak se dostanete k nám tady na palubovku, dostanete krásné ceny.
číslo toho lístku právě teď budu číst a pak už ho hlásit nebudu a určitě si asi nechám. Číslo lístku žlutá barva 69, 29, 76, 2. Ještě jednou 69, 29, 76, 2. Také bych vám chtěl ještě jednou připomenout, že příští týden většinou hrajeme od 17.15 a zápas bude vysílán Českou televizí. Takže určitě přijde v co největší počtu, myslíme si přece nedělat hlavu. Jednak pro zajímavost, většině hraje hráč, který v loňské sezóně působil u nás, jmenuje se Matej Lenta, předváděl výborné výkony u nás a hraje ve většině. Takže se můžete aspoň podívat na našeho bývalého hráče a podívat se, jak se mu vede. Budeme potřebovat velkou podporu, bez ohledu, jestli se to řekne, a různé nástroje, které dělají vlub, abychom většině ukázali, že tady v Hradci se umíme pořádně rozjet a hlavně, abychom zvítězili. Я не знаю, что это было, но я не знаю.
naopak musíte o něco více fandit, aby to bylo ještě více. Takže pojďte křičet, pojďte tleskat, pojďte skabilovat. Trošku to vyhecuje. Čtvrté osobní, kde se dopustil hrát hostů číslo 14, které by si měl zvědět.
Thank you.
Thank you.
televizní zápas proti Děčínu, tak samozřejmě může vyhrát dvě své ceny a také uvidí vystoupení taneční skupiny Street Dance Jindřichův Hradec. Takže si příští týden zápas proti Děčínu určitě nechte uvidí. A nyní už pojďte věnovat veškeré síly v poslední čtvrtině a pojďte fandit našim klukům. Určitě si to zaslouží a také tohle potřebují. Thank you.
páté osobní, kde se dopustil hráč číslem 7, Petr Kovačík, a bude pohybě přistěl. Thank you.
seberou o objeto do chás. Dnes už naposledy chce jenom připomenout, že příští týden hrajeme od 17.15 a ne od 18.00 a zápas bude vysílat televizí ČT4. Thank you.
Thank you.
je naši výzada, takže příští týden 17.15 určitě přijďte zase podpořit naše kluky.